Takže No začínáme degustovat výtvory, které jsme našli v lednici. Já bych se vám dovolila představit vynikající smetanu Kunín. Počkej, já to potřebuji vidět. Smetanu Kunín. Co to tam je? Nějak jsme to opomněli. Opomněli 23.9. expirace, kteréhože to roku. Ale 2011. Prošla dřív, než měla. Tak nic, tak zkusíme něco dalšího. Žervé originál. Rajčata. Rajčata, že by? S kvalitní povrchovou plísní. To je ňamka. A na závěr něco z Kunína, zakysaná smetana, jogurt, nějaká tuhá konzistence, výborná pletivá maska, nebo maska na maškarní ples. Fuj. Ale je vidět, že ty z Kunína věci, že jsou kvalitní, že to plesniví, což je dobrá známka, jo? To je, protože kdyby to měli narvaný chemikáliama, tak jim to hned splesniví, že jo? Poměrně brzy. Takže... Až.